Hello, my name is Alice Hirmanova. I am a Czech translator living in Ireland, and I would like to introduce Sara Baume, who is going to read from her first novel, Spill Simmer Falter Wither, published in 2015, and I will then read the corresponding text from my translation, Jasno lepo poctin zhyna, which came out the following year. Sara has published two books since, A Line Made by Walking in 2017, which was again followed by a Czech translation, Vyšla paná čára, in 2018. And last year, this little gem of a book called Handiwork, which hasn't been translated into Czech yet. Her first book tells the story of a friendship between a strange, lonely, middle-aged man and a difficult, aggressive, one-eyed rescue dog he adopts. When One Eye gets them both in trouble by attacking a young boy, they have to leave their home and take to the road. And this is where the reading begins. We are driving, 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 over hill slopes and humpback bridges, through loose chippings and potholes wide as children's paddling pools and deep as old people's graves, past lavender hedges, betting shops, sports grounds, past countless closed doors behind which are countless uncaring strangers, their lives going on and on and on, relentlessly. We are heading inland, keeping to the back roads as much as possible. You are looking out the rear window where the view is best, or perching on the passenger seat with your maggot nose pressed to the air vents. What do you smell? Fox spray and honeysuckle, pine martens and stinkhorns, seven different kinds of sap. Riding in the car is like watching a never-ending reel at a wraparound cinema, complete with the surround sound of engine putter, the piped scent of petrol fumes and passing countryside. We are driving, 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 and the wraparound car screen is reeling off monkey puzzle trees and peeling eucalyptus, parish halls and handball alleys. Here's a pair of running shoes tied by the laces and slung over a phone wire above the road. Here's a steel grain silo at the edge of a farmyard, nose pointed to the moon, like a shoddy rocket. Now here's a crucifix set in concrete with a vase full of shriveled stalks in front, a roadside memorial shrine. The plaque's too small to read, but what it means is that somebody died here, on this most seemingly non-treacherous of corners, with a cow field either side, some stranger evacuated their vessel for good. What it means is that even the tattered verges are depositories of celebration and devastation in unequal measure. We are driving, driving, driving. And every time the engine stops, you expect we've reached the end. But each stop is never an arrival, just another pause along the way, a snack, a walk, a smoke, a sleep, and off again. Now we piss in the hedgerows, side by side, shit in the dikes under the cover of dark, side by side. I understand you're confused, that you had settled into a routine, and now it's hard to fathom the new nook where your food bowl lives, the altered angle of your safe space, and the way the view is ever rushing, changing. It's hard for me too. I hurt to the core of my bones from trying to sleep in the rolled back driver's seat. I still haven't found an efficient way to fold my limbs, nor decided which is the more comfortable side to lean on. My body snaps and creaks louder than the radio, and I tend to nod off on dual carriageways. The car wavers onto the white lines, and the cat's eyes bonk beneath our wheels, bonk, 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 and I wake to the red wigs of the dogwood shrubs clawing our paintwork. But it's not only sleeping that's hard, it's everything. It's hard to learn anew how to make it through from dawn to dark without all of the props and pointers inside my father's house, without plant watering, yard pottering, chair rocking and channel zapping. I expected it would be exciting,
I expected that the freedom from routine was somehow greater than the freedom to determine your own routine. I wanted to get up in the morning and not know exactly what I was going to do that day. But now that I don't, it's terrifying. Now nothing can be assumed, now everything's ill-considered, and if I spend too long thinking, it makes my eyes smart and my molars throb. I tense myself into a stone and forget how to breathe. I pull the car to the side of the road and put my flashers on. I list aloud all the things that are good and all the reasons I must go on. Glass pebbles are good, games of football on deserted strands, oil refineries by night, jumble shop windows, ginger nuts, broken boys, nicotine, fields of flowering rape. And I must go on because of you. Now, it's okay, I can breathe again, and on we go. I put distance in front of my face, and my body has no choice but to follow, unthinkingly, and your body too. Is this how people cope, I wonder? Is this how everybody copes? We are driving, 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 and the wraparound car screen is reeling off fields and fields and fields of wheat and oats and barley, which have all died now and in death turned to gold. Torn filaments of their gold blows to the ditches, sticks in the prickles, dangles and glitters like premature tinsel. We are driving, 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 and the car is our house now, home. The boot is our attic. The loose chippings are our floorboards. The sunroof is our balcony. The back roads and hinterlands are our ceaselessly surging view. Jedeme, jedeme, jedeme. Přes kopce a vyklenuté mostky, přes neuválcovaný štěrk, přes díry široké jako dětská brouzdaliště a hluboké jako hroby starých lidí. Kolem živých plotů z levandule, sázkových kanceláří, sportovních hřišť. Míjíme bezpočet zavřených dveří, za nimiž životy bezpočtu neznámých, lhostejných lidí jdou pořád dál a dál, nezadržitelně, nemilosrdně. Míříme do vnitrozemí a kde se jen dá, držíme se na vedlejších silničkách. Ty se buď díváš ven zadním okýnkem, odkud je nejlepší výhled, nebo balancuješ na předním sedadle vedle mě a tiskneš nos k ventilátoru. Co tam čucháš? Liščí prk a květy zimolezu, kuny lesní a hadovky smrduté, 7 různých druhů mízy? Jízda v autě je jako promítání nekonečného filmu v panoramatickém kině, s prostorovým zvukem hrkání motoru, kam ještě nenápadně vhánějí vůně benzínu a okolní krajiny. Jedeme, jedeme, jedeme. Po panoramatickém plátně se míhají majestátní koruny okrasných blahočetníků chilských a loupavé kmeny štíhlých eukalyptů, společenská střediska a henpalové kurty. Tamhle visí tenisky svázané tkaničkami, které někdo přehodil přes telefonní dráty vysoko nad silnicí. Tady na okraji dvora velké farmy je plechová sýpka, nosem míří k měsíci jako nějaká diletantská raketa. A tady je do betonu zasazený kříž, před ním váza se spoustou seschlých stonků, takový památníček u silnice. Destička se jménem je příliš malá, než abych ji mohl přečíst, ale znamená to, že tady někdo umřel. Na tomhle zdánlivě nevinném místě mezi pastvinami někdo neznámý navždy vyklidil svou tělesnou schránku. Znamená to, že i tyhle odrané okraje malé silničky v sobě skrývají požehnání a pustošení v nestejné míře. Jedeme, jedeme, jedeme. A kdykoliv vypnu motor, ty myslíš, že už jsme dojeli do cíle. Ale naše cesta žádným zastavením nekončí. Každé znamená jenom přestávku. Na svačinku, na cigaretu, na procházku, na šlofíka. A znovu se dáme na cestu.
Čuráme spolu do křoví bok po boku. Zad mi kadíme do příkopů bok po boku. Rozumím, že tě to mate. Měl jsi svůj zaběhaný režim a není snadné pochopit ten nový výklenek, kde teď bydlí tvoje miska, nový sklon tvého bezpečného místa a výhled z okna, který se věčně mění a pádí kolem nás. Ani pro mě to není lehké. Ze všech těch pokusů o spaní na sklopeném sedadle jsem rozbolavělý až do morku kostí. Dosud se mi nepodařilo najít žádný přijatelný způsob, jak složit údy. Ani se nedokážu rozhodnout, na kterém boku je to méně nepohodlné. V těle mi vrže a praská víc než v rádiu a mám sklon usínat na dálnicích. Auto si zajede za bílou čáru, kola drncají přes kočičí oči, bum, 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 a já se proberu teprve, když už nám červené větvičky svídy krvavé škrábou po laku auta. Ale není to jenom spaní. Těžké je všechno. Těžké je znovu se učit, jak se dostat od úsvitu do setmění bez všech těch pomůcek a značek, které mě vedly v domě mého otce. Bez zalévání květin a drobných prací na dvorku, bez houpání v židli a bez televize. Čekal jsem, že to bude vzrušující. Čekal jsem, že když se osvobodím od rutiny, získám tím jakousi větší svobodu, než je svobodně si rutinu zvolit. Chtěl jsem ráno vstát a nevědět přesně, co budu ten den dělat. Ale teď, když to opravdu nevím, tak z toho mám hrůzu. Nic se nedá předpokládat. Všechno je neuvážené. A když o tom moc dlouho přemýšlím, začnou mě z toho pálit oči a rozbolí se mi stoličky. Stuhnu tím napětím na kámen a zapomenu, jak se dýchá. Zastavím u silnice a zapnu blikačky. Nahlas si odříkávám věci, které jsou dobré a všechny důvody, proč to nemůžu vzdát. Skleněné obrázky jsou dobré. Hry s míčem na opuštěných plážích. Rafinérie nafty v noci, výkladní skříně bazaru, zázvorové sušenky, rozbité boje, nikotín, pole rozkvetlé řepky. A nemůžu to vzdát kvůli tobě. Teď je to lepší, už zase můžu dýchat. A jedeme dál. Dám si před obličej dálku a moje tělo nemá na vybranou, musí do ní, bezmyšlenkovitě. A to tvoje zrovna tak. Zvládají lidi takhle život? Dělají to takhle všichni? Jedeme, jedeme, jedeme. A na panoramatickém plátně auta se nám promítají samá pole. Pšenice, ovce a ječmene, které už všechny umřely a ve smrti se proměnily ve zlato. Zlatá vlákna z nich odtržená zalétají do příkopů, chytají se na trnech a bodlácích, třpití se a houpají jako předčasné lamety. Jedeme, jedeme, jedeme. Auto je teď náš dům, náš domov. Kufr je naše půda, štěrk je naše podlaha, střešní okno je náš balkón, malé silničky venkovskou krajinou jsou náš neustále se měnící výhled z okna.